Obraz Květina spánku, který nám na výstavu zapůjčilo Muzeum umění Olomouc, je z roku 1931 a je vlastně z té druhé fáze artificialismu, což je hnutí, které v Paříži založili Jindřich Štýrský a Toyen v době, kdy do Paříže odjeli na 3 roky a pohybovali se na té pařížské výtvarné scéně, které tehdy dominovala abstrakce, hlavně geometrická abstrakce na jedné straně a na druhé straně rodící se surrealismus, tak oni se ve svém hnutí vůči stávajícím směrům vymezili a založili vlastní hnutí. Jehož hlavním postulátem bylo ztotožnění malíře a básníka, velmi důležitou roli tedy v něm hrála poezie, ale zároveň vůči surrealismu, který považovali jeho výtvarnou stránku, tehdy považovali za, že používá příliš historizující způsob malby a zároveň ještě neuznávali psychický automatismus. Takže proto ten vlastní směr, který byl velmi invenční, pokud jde o výtvarné techniky. Oni malovali nebo nanášeli barvu nejrůznějšími způsoby na plátno, používali stříkací pistole, používali různé druhy štětců, špachtle, používali i různé šablony, skrze které ty obrazy vytvářeli. A především Toyen byla velmi invenční i v té technice. Když se podíváme zblízka na ty její obrazy, tak je vidět, jak opravdu velmi důkladně propracovala ty různé barevné vrstvy a struktury. Tímto hravým přístupem se vyjadřuje ta první fáze artificialismu, ale tady se nacházíme tedy už v té druhé, kde se opět z těch plošných kompozic navrací do jejich obrazů prostor. Jsou to jakési podmořské krajiny, z nichž se začínají vystupovat i reálné prvky, jako jakési mušle nebo organické prvky. Tady v tom obraze dokonce i něco jako jakási hemisféra, což vzhledem k tomu, že ten obraz se jmenuje Květina spánku, můžeme vztáhnout i k jejich zájmu o sny, které si především Jindřich Štýrský zapisoval od roku 1925 a s kterými pracovali i v rámci artificialismu, který pracoval s reminiscencemi, vzpomínkami, oni k tomu říkali i vzpomínky na vzpomínky, nějakým způsobem vědomě zpracovávali emoce a zážitky v rámci těch artificialistních kompozic, které tady začínají už se zase vracet více k reálnému zobrazení, ty obrazy znovu nabývají prostoru a Annie Lebrun velmi zajímavě vlastně toto období, kdy se tam začínají navracet různé prvky i bujení, rašení, různé plození, květeny, tak vztahuje k jejich zájmu o dílo Marquise de Sade, jehož monografii tehdy Jindřich Štýrský připravoval. V roce 1932 se vypravil i na jeho zámek Lacoste do jižní Francie a Toyen ilustrovala jeho knihu Justína a neprokletí ctnosti, tak vlastně ta jeho jakási pansexuální koncepce přírody mohla i nějakým způsobem inspirovat Toyen k těmto velmi organickým obrazům v této době. Toyen se některými z nich prezentovala i na důležité výstavě Poezie 1932, která byla takovým předstupněm nebo by prvním krokem české avantgardy k surrealismu, kde na té výstavě vystavovali spolu s pařížskými surrealisty a vlastně 2 roky po této výstavě byla založena skupina českých surrealistů a Toyen byla jedním ze zakládajících členů této skupiny.